Určitým způsobem po zdvižení kolem bývalého britského ministra zahraničí Borise Johnsona budeme mluvit nadále v odpoledním plusu, a to s analytikem Krištofem Krulišem z Asociace pro mezinárodní otázky. I vás vítám. Dobrý den. Ex-ministr Johnson se odmítá omluvit za výroky o muslimských ženách. On je přirovnal třeba k poštovní schránce, jejich oděv. Co to o něm vypovídá? Je islamofob nebo se dopouští zkrátka neúplně povedeného humoru? Jak to vidíte vy? No, možná obě dva ty způsoby, které se zmínil, jsou takovými těmi dominantními. Ono opravdu k Borisu Johnsonovi v souvislosti s těmi výroky lze přistupovat tímto dvojím metrem, tímto dvojím způsobem. Organizace, které monitoruje výroky na adresu muslimů v Británii, jo, tyto výroky zařadila mezi to, co ona považuje za islamofobii. Na druhou stranu Boris Johnson může být považován za politika, který zkrátka bojuje za liberální hodnoty, to znamená, aby si každý nosil vlastně ve finále to, co se vybere sám. To on vlastně v celém tom článku obhajoval a neliší se od vlastně těch svých kritiků v pohledu na tuhle samotnou věc, ale prostě to zabalil do takového toho humornějšího svého vlastního stylu, který samozřejmě pro řadu lidí může být urážlivý, pro ty, kteří samozřejmě to berou tento shodívání jako spojenou se s náboženským přesvědčením, a samozřejmě v tomhle tom případě pak Boris Johnson v očích těch, kteří se snaží pečlivě dbát o to, aby národnostní menšiny a náboženské menšiny se necítily nějakým způsobem vylučovány ze společnosti, tak v očích těchto kritiků samozřejmě pak překročil tu určitou pomyslnou čáru na zemi, je jakoby za hranou. Ale zase na druhou stranu v očích těch, kterým je sympatický takovýhle projev, tak mohou říkat, že ono se snaží prostě hájit tyhle ty liberální hodnoty takovým, dá se říct, lidovějším způsobem, s humorem, tak, aby to přiblížil ten pohled v širší skupině obyvatelstva. Nestalo se to jenom takovou jakoby akademickou oblast diskuzí nějakých konzervativně laděných konzervativců s těmi konzervativci, kteří jsou liberálnější, a konzervativní strana od nástupu Davida Camerona před řádově 8 lety k moci se stává takovou jakoby otevřenější a liberálnější, zastává více těch sociálně liberálních hodnot, takže i v konzervativní straně, která byla taková tradicionalistická, dochází k takovému určitému vnitřnímu pnutí a dialogu právě, který se projevuje i s tímhle tím tématem vztahu k jakým způsobem zacházet třeba k určení jakýmto projevům náboženství. A je například nošení toho tradičního oděvu, tedy burky, náboženské symboly, je to v Británii téma, nebo se o tom nediskutuje, protože zkrátka Spojené království se svojí koloniální minulostí toto neřeší? Určitě konzervativní strany, jak jsem někdy popsal, tak to je téma právě s ohledem na nějakou tu vnitřní pnutí, tak jakoby možná z toho staršího, konzervativnějšího pohledu na věc a toho novějšího, který se prosazuje třeba, a pak může dojít i v rámci nějakého pnutí uvnitř politiky, a tohle, co se pak používá jako i svým způsobem symbol, možná zástupný problém pro to, že si dvě politická křídla něco spolu vyříkávají, ale jinak obecně Británie má tu muslimskou komunitu velmi specifickou na evropské poměry. Přeci jen britské koloniální panství bylo velmi rozsáhlé přes celý svět. Bylo to za královny Viktorie území, na kterým slunce nezapadalo, a to znamená, že Británci jsou usazení lidé s muslimským vyznáním celého světa, a to znamená, že jsou i vlastně vnitřně poměrně různorodí. Samozřejmě velká většina z nich pochází z toho indického subkontinentu, ale nalezneme tam opravdu zástupce celého světa, z toho jakoby pak přináší tu velkou rozmanitost a pestrost samotné té komunity. A část z ní je i poměrně vysoce integrovaná. Není v Londýně problém narazit na říčku double deckeru, která má na sobě burku. Takže i Britové to zejména v těch kosmopolitních městech, jako je Londýn, vnímají už, že je to téma, které možná jakoby... Není to jejich téma už ani tolik. Uměle nastavuje právě
původu nějakého takového toho pnutí, i třeba jakým způsobem akademicky k tomu se přistupuje, co je vlastně islamofobie, jestli je to něco, co je přirozeného, nějaká fobie, strach z jiného náboženství, anebo jestli je to něco, co je teda sem vymítitelného a dá se nějakým tlakem proti tomu bojovat. Vysvětluje analytik Krištof Kruliš, který působí v Asociaci pro mezinárodní otázky. Děkuji vám za rozhovor. Pěkné středeční odpoledne. Děkuji, také přeji.